Hlasy dalších dvou politiků, europoslanců, Kateřina Konečná z KSČM a Pavel Telička Hnutí ANO. Začneme u vás, pane Teličko. Vy jste na sociálních sítích přednesl poměrně ostrou kritiku prezidenta Zemana. Berete to jako odklonění od dosavadního směřování zahraniční politiky? Jenom připomenu, že vy jste doslova napsal: prezident Zeman na adresu našich spojenců a organizace, jejich jsme součástí, mluví hůř než ortodoxní komunisté. To v každém případě vidím zahraniční politiku pana prezidenta jako odlišnou od vládní zahraniční politiky, ale to je možná otázka nějakého nálepkování, definice, rozlišování v jednotlivostech, ale to, co podstatné je, že prezident doslova hovořil o vymanění se z tlaku USA a EU, ze submisivního postavení, jako kdybychom nebyli součástí Evropské unie, jako kdybychom se nepodíleli na jejich politikách, na jejich stanoviscích. A to, co je bylo absolutně nejhorší, je ta citace, která ve vašem pořadu rovně zazněla. Jsme zase nezávislou zemí. To podle mého názoru je prostě vrchol, který nemá opravdu v uplynulých letech absolutní obdoby. Paní Konečná, pojďme za vámi. Jak vy vnímáte tyto výroky? Jak vy vůbec vnímáte celý průběh té návštěvy? Je to pro vás toho symbol, ten symbol toho, o čem mluvil prezident Zeman? Berete to taky jako, řekněme, vymanění se, narovnání páteře? Hezký večer vám i vašim divákům. Každopádně to, jak je ta návštěva koncipovaná, podle mého názoru odpovídá tomu, že Čína je dnes prostě nejvýznamnější světovou ekonomikou a tak, jak ji pojala česká vláda, případně český prezident, tak ji před námi pojali britská vláda, britská královna. To není nic extrémního. Já bych chtěla říct, že si prostě musíme vážit našich partnerů a to, že Čína je ochotná investovat v České republice, to, že Čína je zemí, která je s náma ochotná podepsat smlouvy, nadstandardní smlouvy, které má ale například také s Německem, tak je určitě věc, která je velmi pozitivní pro českou ekonomiku, pro českou zaměstnanost, pro české občany. Takže já bych tam neviděla nic špatného. Je pro vás významnější ekonomikou než například Spojené státy nebo dokonce Evropská unie? Čína je, tuším, mezi tou první pětkou po Evropské unii zemí, kde nejvíce exportujeme, takže bez pochyby je velmi významnou ekonomikou a tuším, že je rozhodně i před Spojenými státy, takže takto se k ní samozřejmě i máme chovat a měli bychom se chovat, protože pokud chceme své partnery brát jako partnery, tak bychom jim měli také dávat jakousi úctu v tom, že si vážíme té spolupráce. Čína a pak konec konců i pan prezident dneska několikrát podotkli, že chtějí být partnery v tom, aby jsme byli rovnými partnery. To znamená, abychom si neházeli klacky pod nohy a zároveň spolupracovali. A to je podle mě velmi důležité, protože občas se k nám některé státy chovají tak, že nechtějí spolupracovat a chtějí pouze získávat něco pozitivního z České republiky a nechtějí to vracet. To u Číny zatím nevidím. Vy jste europoslankyně, jak vysvětlíte svým kolegům v Evropském parlamentu podobné výroky ze strany prezidenta Zemana? Budete je obhajovat? Cítíte to podobně, že jsme byli pod určitým nátlakem, že jsme se nechovali jako suverénní země? Já bych to neviděla úplně z pozice Evropské unie, protože i Evropská unie mění svoji politiku vůči Číně. Konec konců dneska se v Evropské unii zcela otevřeně bavíme o udělení statutu tržní ekonomiky Číně. To, jak to dopadne, je samozřejmě otázka, protože i ty kritéria se teprve dojednávají z druhé strany, ale Evropská unie se dneska snaží o to, aby si vztahy s Čínou spíše zlepšovala, než zhoršovala a já se hlavně nedomnívám, že stejně tak, jako občas se nás ptáte na některé výroky pana prezidenta Zemana a jak je budeme vysvětlovat, tak já můžu říct, že za celé dva roky se mi nikdo v Evropském parlamentu na výroky českého prezidenta nikdy nezeptal, takže bych chtěla jenom podotknout, že si nemyslím, že to tam vzbudí nějaké zbytečné ohlasy, nehledě na to, že jak říkám, Čína je pro Evropskou unii velmi důležitou ekonomikou, s Čínou uzavíráme řadu smluv, řešíme s ní například i věci týkající se takových záležitostí, jako je právo duševního vlastnictví, protože faktem zůstává, že spousta padělků, téměř tuším 80% nám přichází z Číny a Číňané chtějí nám pomoct řešit tu situaci. Takže já bych to viděla spíše opět jako vztah partnerský a vztah, který, kde to partnerství se zlepšuje, což je určitě pozitivní. Pane Teličko, opět budu citovat z vašeho účtu na sociálních sítích. Inzerát: najde se vládní politik, který se postaví prezidentovi, bude ctít partnerské závazky a nenechá Českou republiku zatáhnout do sféry vlivu východu. Konec citátu.
ANO je vládním hnutím. Nemůžou to být vaši ministři, nemůže to být váš předseda, který bude prosazovat tento postoj, tento, řekněme, postup vůči prezidentovi? Ale jistě, že může být, a já jsem o tom v širším kontextu s panem Babišem mluvil a určitě po této návštěvě si najdeme čas, abychom tu návštěvu vyhodnotili. Vyhodnotili jsme výroky pana prezidenta, v některých aspektech na něj budou apelovat, ale dovolte mi poznámku, tady paní kolegyně Konečná hovořila o tom, že si máme vážit Číny. To já potrhnu jistě, že si máme vážit Číny a na rozdíl od pana prezidenta bych určitě neřekl nikdy na adresu Číny, čínského národa, to, co on řekl před zhruba 10 lety. Samozřejmě, že máme mít zájem o investice čínské v této zemi, ale musíme mít jasnou vládní strategii, za jakých podmínek a jaké investice do strategických odvětví budeme pouštět. To je zásadní otázka, která prostě může mít vliv nejenom na ekonomiku této země, ale samozřejmě představuje příležitost i k politickému vlivu pro tu či jinou společnost, která může penetrovat na půl mezi ekonomikou a politikou. Samozřejmě jsem rád, že sice to nevidím v rovině jako paní kolegyně Konečná, že Čína je ochotná podepsat s námi, ale jsem samozřejmě rád, že rozvíjíme vztahy a budeme je rozvíjet, ale myslím si, že s čím mám problém je, že my dnes ústy hlavy státu se chováme podstatně vstřícněji vůči Číně, než vůči našim přirozeným partnerům. A teď neměřím pouze obchodním partnerstvím a žebříčkem, kdo je na jakém místě, mírou investice a podobně, ale vnímám to především jako skutečnost, že jsme součástí Evropské unie. Tam jsou naši hlavní partneři, tam jsou naši spojenci, spojenci v NATO. S Čínou jistě rozvíjejme, ale zároveň poukazujeme na to, že ne všechno v Číně je ideální. Ostatně nejenom se jedná o padělky, jedná se o to, že často jsou čínští ekonomiční partneři nespolehliví, často jsou to skutečně nekvalitní buď produkty, nebo prostě služby, které jsou poskytovány. Řešíme to na partnerské bázi, ano, ale chovejme se důstojně, nechovejme se pompézně a opravdu řešme problémy, ale především taky implementujme to, na čem jsme se shodli. A já nesouhlasím v jedné věci, že Evropská unie sice do jisté míry možná se posouvá ve vztahu s Čínou, má zájem ty vztahy rozvíjet. Ale v těch základních axiomách tam nedochází k žádné podstatné změně. Já si kladu otázku, jestli skutečně jsme v tak už slabém postavení, že bychom při návštěvě čínského prezidenta jako při jakémkoliv zahraničním politickém jednání nemohli poukázat na to, že Čína má prostě stovky politických vězňů, že jsou tam skutečně lidé, kteří se ztrácí. Já neříkám, že to má být téma všech témat, ale abychom se na toto téma vůbec nevyjádřili, tak de facto se budeme příčet našim vlastním zásadám a připomínáme si, kde třeba naši političtí vězni byli před 25 a více lety, jak pomohlo, když francouzský prezident Mitterrand či další se vyjádřili ve vztahu k našemu establishmentu na jejich podporu a podobně. Takže já si myslím, že obchod ano, investice ano, partnerské vztahy ano, ale buďme schopni hovořit o kritických otázkách, buďme schopni ty vztahy rozvíjet na jedné straně a na druhé straně. Chovejme se důstojně a nehažme naše partnery a naše závazky a ostatně i politiky, na kterých se podílíme přes palbu. To mi přijde nejenom nedůstojné, nejenom nevhodné, ale opravdu velmi, velmi krátkozraké. Pavel Telička, Kateřina Konečná. Díky moc.